Zdravičku, dámy a páni. Vítajte u 11. epizódy na Mafiu. Jak ste na začiatku mohli vidieť, tak som bol vo voľnej jazde, plnil som nejaké achievementy a skúšal som nejaké veci. A narazil som na to, že reálne tu je nejakých 5 aut. Každopádne... Dneska to bude nebezpečný, Tome. Vezmi si cokoliv. Každopádne, čo som tak pozeral a čítal, tak musíš mať dokončenú hlavnú dejovú linku. Pamatuješ, kdy si začínal? Vybíral v obchodech, mátil grázlíky? To všechno už je včera, co? Práce je pořád stejná, Viny. Mrtvej chlap je vždycky mrtvej chlap. Ale jen si to užívej. Celý život jsem chtěl patřit k hlavounům. A teď to jsme my. Žijeme svůj vlastní sen, Tome. Lepší to bejt nemůže. Na to nezapomeň. OK, keď povíš. Dobre, čo vlastne dneska ideme robiť? Jo, vlastne doutníky, že áno. Jen tak pro radosť, no jo. Tak poďte. Jasné, zase jazdím ja. A zase krak s ňou idem, ja to jebem. Skurvený život. Nechceš sa sklidniť? Som nervózny, jak si hraješ s tým kvérem. Promiň, honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva, Idon, si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracený pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádnej lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi nákladák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Ach, Pauli, zase. Je prohľadať delníckou štvrtoč. Najdi a ukradni náklad k celníku, no tak to si kokot. Tak to som zvedavý, koľko to bude trvať. Držím hubu. To je z nákladu, akým sa samým a Paulím, okej.
To jak sa tam dostali? Dobre, whatever. Nebudem to riešiť. Inak, to som chcel ešte, že po dotočení Mafie, konkrétne nám ostávajú ešte dve epizódy po tejto, tak bude ešte ďalšia minimálne jedna, možno dve, kde budeme zháňať tých 5 aut, ktoré má práve Bertone. Takže uvidíme, čo to bude za sračky. Ja si reálne pozriem asi tie lokácie, pretože nechce sa mi to hľadať po celej mape, len z obrázku. Čiže teraz kam doleva, okej. Tak kde ste? Zaparkuj tamhle, Tome. No, som to myslel, jasné. Kde mám uniformu? Víc ich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řídlu. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej ty vole, počkej! Tak jdeme! No jo, Kriste, pane. Máš tam vzadu pohodlí, Tome? Co tak asi sakra myslíš? Tak jaký je plán, až se tam dostanem? No nevím, prostě najde bedny z Kamerunu nebo z nějaký jiný zítě. Prostě ty doutníky. A víte, jak je to tam velký? Klídek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. I'm not sure about that. Máte papíry? No jo, sakra. Píte, máš ti papíry? Palubce. Co to bylo? Co bylo? Cože? Tady to je. Tak fajn, jeďte. Ale dneska je rušno, tak jestli vůbec najdete flek. Slyšíte to? Je tu lidi jak srače. To zvládnem. Jen budeme muset improvizovat. Já nejsem žádný improvizátor, Samé. Tu přece víš. Se couráte. Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry. Ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjisti, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. A všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabej. Hledáš kamerunský doutníky, co dorazili na lodi jménem Bohemia. Ta připlula v úterý 23. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout, ani chytit. A přijď, až budeš hotovej. Zahlídnout a chytit, to je moje. Kurva, ja nemám na takéto situácie. Okej. Okay. Federálové dneska makají přes čas. Dobre, ale mám ísť kade. No je to v piči. Oh.
On si ma akože nevšimol? To je slepý kokot? Oh shit. Ježiši kr... Dobre. Tak to bolo priebanejšie, ak som čakal, ale tak okej. No jo, furt. Vytáhl som zo skladu krabici s doutníky. Mám taký pocit, že to, co hledáme, bude schované v bedne s kamerunským zbožím, zabaveným na Bohemii. Až přijdeš, zajdi do skladu a zkontroluj zbylé krabice. Uvidíme sa ráno, hodně štěstí. A hele, tohle bodne. No tak chlapi, pohněte s tím trochu. Bedny jsou ve skladu, no. S malýma bednama, vrhneme se na ty velký vedle. Prachy platí federálové dobrý, ale jinak jsou to hovada. Já už prolezl snad to vůbec. A tak ono zas není zakazané spustit poplach, ne? Jako to, že ho spustím... Koho to sere? Okej. Okay. Zdvihnem to telo, pretože... Neviem. Pretože pre istotu asi radšej. Položím ho sem. Okej, okay, prelezeme im trošku spisy, nech vieme. Čo a ako. Empire Bay Dream, room, nezdanený, okej. Okay. Neznámy stroj. Bohemia doutníky, skladiště D2, ok, to přesně potřebujeme. Zajímavý. Bedny jsou sektoru D2. Čo je toto zase? Ve skladu a sektor D2. Ok, to jsme se dozvěděli, čo přesně to ne? Tohle mi je k ničemu. Ok, toto nič. Okej. Okay. Tu je niečo zaujímavé. Nic. Okej. Okay. Niečo o náckoch. Cigaretové krabičky 13 z 22, ale... Dobre, počkaj, teraz ale ja sa potrebujem nejako... Najlepšie, aby sa otočili obidvaja. Presne nejako takto. Ja si uberiem štvrť života. Ty kokot. Vidíš, jak mi to ide? Čistý hašašin. Stealth to je moje, ja som to vždycky hovoril. Sakra, je to tu obrovský. Tak to máš štěstí, můžeš je prohledávat celou noc. Vždyť jich jsou stovky, když bude vyhovovat. Ale, tohle bodne. Shit. Kámo, koľko vás tu je? Takže môžem to vystrieľať? Si môžem, že? Našiel som ho! A kurva. To nemôžem? Aha. Tak to je asi problém. Shit. Ne. Je to tu obrovský. Já to fakt budu muset spravit stealth. Kurva. A hele, tohle bodne. Celou noc.
No, otoč sa. Jano. Ok, teraz pozrieme, aby sa otočil. Ten prečo sa pozerá priamo sem? Má si uvidí, že? Počkaj, tu bolo len toto? Nič viac? No do piči. Ten na hovno. Jesus fucking Christ. Chlapci, tak vyrobíte čo? Ale oni vyzerajú, že majú iné intervály toho, jak chodí. No, on je tam ešte ďalší, čo to obchádza. No tak to si kokot. Ok, ale on vyzerá, že robí obchádzky iba tam vzadu. Ja ti jebe, to je sračka toto. Ach, bože. Prečo to tu proste nemôžem vystrieľať? Prečo? Ach jo. Je to tu obrovský. Tak to máš štěstí. Můžeš je prohledávat celou noc. Vždyť jich jsou stovky. A hele, tohle bodne. Ale ne. No tak presne za rok zajdi. To je presne on, čo chlape, to je ono. A ty poď sem tiež. Poď. Ne, poď. Who's a good boy? Nice. Dobre, to by boli traja. Tak z 38 typujem. Ok, ale ja tam dole už nevidím nikoho. Že by to bolo všetko? Sa mi nechce veriť, že by tu boli len traja. No, jasné, že ne. Tak kto? Kamo? Aha, kvečko, ježiš, ja som kokot. Som zabudol, že to kvečko. Pozri, koľko som si nehal zobrať. Pozri sa na to. Pozri na moje životy. To je piči, že? Som idiot. Kvôli ničomu inému to není. Okej. Okay. Neviem, koľko ich tu ešte môže byť, veď. Že by je na tejto strane? No, ešte jeden tam je minimálne. Tuto... To moc neviem. Fuck. Bolo tesné.
Okej. Okay. Ešte koľko vás tu je, hoši? Už by aj stačilo, veď už som vás tu vypol akože. Troch strážcov, troch oných robošov. Čo aj stačí, nie? Nemyslíš? Přece tu musí něco bejt. A Tomek, lud. Jednu bedňu si otvoril. No, tu ešte niekto bude asi. Tady nic. Tady taky nic. Že vy? Is anybody motherfucking home? Vyzerá, že ne. Ale ne, tohle snad ne. Oh shit. Mám je. No tak, to ti jebe. Lekárnička náhodou? Asi nie, že? Tak tady je. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Tak fajn, Tome, šlápni na to. Jedem, jedem! Sakra, Tome, tady je to fakt nepohodlný. Skrz bránu. Hoši, skúste ma zastreliť, tak vás normálne rozkopem bajca na srečky. To čo akože? Prečo to auto má doslova 20% života? Takže by to chtelo zmizet. Šlápni na to, Tome. Ja by som rád, že máme prejebanú pneumatiku. A 20% života na aute. Takže šupa. Teším sa. Fuck. Další stanoviště. Vezmi to oklikou, Tome. Je to tady, sakra! Pozor. To je pičovina, ale... Prečo mám 20% života na hode? Z jakého dôvodu? Ok, kam vlastne mám ísť však? Teraz niekam doľava asi najskôr. Kolik cajtů na to poslali? Musíme to vzít jinudy. A kde toto zoberáme? V tom skladišti dělal, už jsme mysleli, že to vzdáme. Bylo to jak v bludišti. Je zázrak, že jsem to našel. Příště musíme na něco podobného, s lepším plánem. Zajistit si informace. S lepším plánem? Zboží snad máme, ne? To jo, ale příště. Příště co? Necháme tě to celý schválit, protože na tyhle věci ty jsi machr? Kurva, chlapi, zavřete klapačky. Musíme do skladiště dojet bez cajtů za prdeli. Jasný. Diamanty máme, šéf bude mít radost. To jediný je teď podstatný.
Aby se mi zaplatilo to dnešní vláčení beden, museli by ty kameny být velký jako moje koule. Pauli, máš ty jeble reči, ale pojď. Kto to má počúvať? Rozjebem nás niekde o stĺp. Budeš ešte chvíľu kecať. Čož popravde, akože nebolo by nič nové. Ani nemusí kecať. Ja nás rozjebem aj bez toho. O bože. Pome, prosím. To je sračka toto auto. Ktorá guma je prestrelená? To není? Motor je dojebaný? Asi skôr, že? Ale ťahá ma to doľava, neviem prečo. No aj keď... No, ne, ťahá ma to. Držím len dvojitové a pozri sa. Takže hej, ťahá ma to doľava. Čo ti to jebe, ale... Ako túto misiu prerobili super. Toto sa mi ľúbilo. Až na ten stealth. To bolo fajn. Lebo ja samozrejme taký tichý... Tichý majster. Môžem ísť krátkou? Asi môžeme, ale pre istotu by som nešiel, že? To by bolo asi rozumnejšie. Aj keď, popravde, moc by som sa nedostal. Nikam asi. Teraz to rozgúlam. 60 to pôjde určite. No, alebo aj nie. Tak 50, no. Okej, na konci doľava a sme tam. Sme bracháči, Tomé. Ale pohodička, tentokrát sme ani nerozsypali. Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo. Jo, ale pár těch beden je rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. Á, to nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Páne bože. To je Fed. Seš si jistý? Jo. Jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božsko. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo, budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se.
zatraceně. Už to mám plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak oba schyně v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Grand Imperial. Na hranici North Parku a centra. Jo, tam jsem byl. Kdysi dávno. Ochranka se do ničeho nepustí. Snadno se dostaneme pryč. Za přepážkou nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo. Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. A vlastně nevím. Nechci zažít, co tenkrát na té ulici. Na jaký ulici? Chudák holka. Hořela mi před očima, protože se jenom blbě připletla do cesty. Byla prostě v blbou chvíli na blbém místě. Skurvená smůla. Jenže tahle smůla se na nás lepí. Říkám ti, Tome, tohle je dokonalý. Neříkal bych ti o tom, kdybych nevěřil, že tohle je naše výhra. To se uvidí. Nic ti neslibuju, dokud neuvidím, co a jak. Kdyby nás zabásli, Sára se mnou končí. No jo, každopádne dámy a páni, ja tu budem končiť dnešnú epizódku, dúfam, že sa mi videjko páčil, budem veľmi rád za like. Ak nie, no tak si podržte žili a choďte plakať do kúta. Ja sa mi lúčim, neserte Batmana, hrávajte Pac-mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme do Toma, pozeraj sa sem do tej kamery. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme do tej, sa majte krásne, užívajte si dne a čau čau.